Do zápasu proti Švýcarům jste vstoupili o poznání lépe než včera proti Finům, tak co jste změnili? Tak já myslím, že i včera jsme vstoupili do toho zápasu docela dobře, ale dneska jsme to udrželi díl a byl to takový náročný zápas, ty puky moc neklouzaly, bylo velký teplo a moc nebyl to asi moc úplně pohledný hokej, ale o to víc člověk váží toho, že jsme dokázali vyhrát. Vypadalo to, že první inkasovaná branka Švýcary poměrně nakopla a český tým pak musel hodně bránit, bylo to tak? Trochu jo, měli jsme tam pár horších střídání potom, ale naštěstí v té třetí třetině si myslím, že jsme naopak měli nějaké šance, kde jsme mohli jít do vedení, ale oni dali góla takový nenápadný akce z nahrávky z rohu, ale jsme rádi, že jsme dali góla v prodloužení. Na přelomu první a druhé třetiny jste museli bránit pětiminutové oslabení a ubránili jste ho, tak nakoplo vás to, pomohlo vám to v sebevědomí? Určitě, kluci tak skvěle odbránili a byly tam nějaký bloky, což je vždycky super a to pomůže. Vy jste dneska zapsal 150. start za reprezentaci, tak jaký je to pocit? Je to docela dobrý, přemýšlel jsem nad tím, je to docela dost a vážím si to, že jsem měl tu možnost odehrát tolik zápasů a je to hezký číslo. Ve výběru Švýcarska hrálo několik vašich spoluhráčů klubových, tak hecovali jste se před zápasem nějak? Před zápasem ani ne, ale známe se s většinou klubu tam a je to vždycky příjemné hrát takhle proti známým a kamarádům a i proti spoluhráčům. Nastoupili jste ve speciálních drezech s oranžovými prvky na podporu o kapku lepší hokej, tak jak vnímáte tyto charitativní akce? Je to super, když si něco takového udělá, to je víc takových akcí a když se někomu může pomoct a já doufám, že se vybere dost peněz na to, aby se pomohlo co nejvíc a je skvělý, když se nějaká taková akce udělá. A já jsem jenom pro, aby se takovýhle akce dělali častěji. Na letošních švédských hokejových hrách jste vyhráli dvakrát v prodloužení, jednou jste prohráli, tak jak jste celkově s turnajem spokojení? Takhle je dobrý dvakrát vyhrát, jo? Odcházet z toho zápasu dvakrát vítězným, i když těch bodů bylo to dvakrát prodloužení, ale určitě nejsme spokojeni s zápasem s Finskem, to budeme upřímný, to se nám hrubě nepovedlo, ale dobrý, když můžeme odcházet dvakrát s vítězným pocitem. Děkuji, šťastnou cestu. Díky.